Milí přátelé, jsme brutálně nadšení, protože jednak jsme pro vás vyrobili krásný, super kvalitní venkovní hrací stůl a navíc ho jednomu z vás dáme úplně zdarma. Je to tak a na oplátku jenom chceme, abyste nám trošku pomohli. O co jde? Náš stůl je novinka, vyrobená zcela ručně tady na Moravě naším šikovným kamarádem Vítkem, který ale nechtěl být na videu. Vytvořili jsme hrací stůl, protože nám jde o to, aby lidé trávili více času spolu na čerstvém vzduchu, rozvíjeli své myšlení a utekli alespoň na čas ze spáru všudy přítomných debilů. Mobilu, Davide. Jo, jasně, mobilu. Co si budeme povídat, my sami to taky potřebujeme, že jo? Jo, je to tak, Honzo. 4 hodiny denně už je asi trošku moc, že? Zároveň tento stůl krásně kultivuje prostředí, do kterého se zasadí. My ale točíme toto video proto, že bychom moc rádi věděli, komu by se náš stůl nejvíce hodil. Spíše teda komu by vytrhl trn z paty, jak se říká. My máme za to, že se jedná o bezvaz záležitost, která lidi odláká alespoň na čas od těch jejich krabiček ke smysluplné zábavě a opravdovému sociálnímu kontaktu. Máme tady šachy, člověče, piškvorky a mlýn a jsme schopni na přání přidat i další hry, že Vítku? Jasně, žádný problém, ale už mě netoč, prosím tě. Naše desky jsou jednoduše vyměnitelné, odolné a dodáváme ke stolu i potřebné figurky. Navíc máme na každé desce i QR kód s pravidly dané hry, takže kdyby člověk náhodou neznal pravidla, může se na ně podívat. My jsme náš první stůl instalovali tady za Bohumínem pod stromem v blízkosti venkovního občerstvení a také krásné nádrže, kam se lidé chodí procházet i koupat. Zájemce máme i z řad škol, domovů důchodců, ale máme za to, že náš stůl se může hodit i do městských parků, koupališť, šachových klubů, penzionů, dětských hřišť či zábavních center. Možná i majitele rodinných domů se zahradou pro sebe či své děti v rámci třeba i snahy o snížení času u obrazovky svého mobilu mohli o tomto produktu uvažovat. Náš stůl se dá instalovat v podstatě kamkoliv, dovnitř i ven. V létě ji můžete mít venku a být s přáteli na čerstvém vzduchu a na zimu se dá přenést klidně i dovnitř. Jo, a máme ho ve 2 verzích. Tento dospělácký a potom ještě verzi junior pro děti od 4 do 10 let. Ten je určený pro děti od školky až do cca do 5. třídy 1. stupně základní školy. Co si o to myslíte? Budeme moc rádi, pokud o našem stolu uvažujete, když kliknete na tlačítko tady pod videem a vyplníte nám krátký dotazníček. Zajímá nás především, pro koho je náš stůl nejvhodnější a co by vám vyřešil za problém. A my za oplátku vybereme jednoho člověka z vás, či jednu organizaci, prostě toho, který bude mít tu potřebu nejsilnější a nejlépe ji sformuluje, tomu nainstalujeme náš stůl úplně zdarma. A to slibujeme, jakože se Honza a David jmenujeme. No a jako důkaz o tom natočíme samozřejmě video. A budeme moc rádi i za sdílení tohoto videa, či napsání vašeho komentáře. Všechny si přečteme, na všechny poctivě odpovíme. Fakt, že jo? Mějte se fajn a zahrajte si prosím dneska nějakou deskovku s přáteli, či svými dětmi, či vnoučaty. Co říkáte? A pokud si hru vytáhnete ještě ven, dostanete ze sluníčka trošku vitamínu a taky toho tolik potřebného modrého světla, které potom naopak zase škodí večer, když máte zapnutý mobil či telku. No a my si tady teď s Davem dáme taky jednu partičku, dámy. Doufám, že se nebudeš stekat, když prohraješ, Davide. Hele, nebudu, protože já nikdy neprehrávám. Nikdy! Tak ty si udělal kamikaze, jo? Bohumín má heslo sport jediná droga ve městě a šachy jsou prostě sportem, který vládne nejen v mateřské škole, ale i v základní škole, protože máme projekt šachy do škol, tak nás ta nabídka zaujala. Nejvíc nás zaujalo to provedení, to znamená to masivní provedení. Je to venkovní stůl, což je úplně novinkou v Bohumíně. A taky nás zaujal samozřejmě ten masiv. A tou největší tečkou bylo, že nám byl schopen dodat ten venkovní stůl v řádu dnů. To znamená, my jsme se ve středu tady s panem Sekerou, který je provozovatelem blízkého bufetu, jsme se domlouvali, jestli ten stůl pořídíme a kde ho umístíme. A měli jsme na to velmi krátký čas, protože ten stůl tady byl dovezený za 4 dny. Našel si tady své obdivovatele i své místo. Přidanou hodnotou také je, že tady je blízký bufet a zde si mohou zájemci o hru deskovou zapůjčit figurky. Takže za nás
je to na jedničku. Je to první stůl a věříme, že na jaře budou další tyto atrakce v našich dětských koutcích a sportovištích pokračovat.